město Otrokovice navštívila vnučka Jana Antonína Bati, Dolores Baťová. Žáci a studenti společně oslavili konec školního roku a Barumček Rally Zlín bude opět propojena s Otrokovicemi. Dobrý den, přinášíme vám další aktuální zprávy z našeho regionu. Stále více se objevují případy zanedbaných nebo dokonce týraných dětí, pro které je jedním z východisek přechod do pěstounské rodiny. Jenže v posledních letech se noví pěstouni objevují jen zřídka. Také proto se sociální odbory zaměřují na získávání nových pěstounských rodin, které dětem poskytnou domov a dají jim možnost vyrůstat v běžné rodině. Pěstounská péče je jedna z forem náhradní rodinné péče, kdy ti, kteří se rozhodnou pro tento institut jako pro náhradní rodinnou péči, tak přijmou dítě do své péče a v podstatě se mu zajistí náhradní rodinu a stará se o něho jakoby teta a strýc, někdo potenciální rodiče. Když je to dítě útlého věku, tak samozřejmě má tendenci říkat těm pěstounům táto, mámo, děti větší, kteří mají třeba i kontakt se svými biologickými rodiči, protože ta biologická rodina se vždycky musí podporovat v těch dítětech, ta identita, tak většinou ji oslovují teto a strejdo. Do pěstounské péče se dostávají děti z nejrůznějších důvodů. Pěstounská péče přitom nahrazuje složitou adopci. Jsou to děti prostě, které nemůžou být adoptovány. Jsou to děti, které nejsou právně volné. Jsou to děti, které prostě museli z rodinného prostředí odejít z nějakých důvodů. Buď, že rodiče prostě tu péči nezvládali, ale většinou tam zůstává takový ten kontakt s tou biologickou rodinou. Ti rodiče přesto, že se o ty děti starat nemůžou, tak nedají souhlas teda s osvojením, tak aby dítě přešlo teda do osvojitelské rodiny. Samotní pěstouni jsou podporováni nejen po odborné a psychologické stránce, ale také finančně. Pěstouni mají nárok na podporu od státu a to jak ve formě teda finanční, kdy jsou v podstatě zajištění formou finančních příspěvků a to odměnou pěstouna, která je v určitých částech podle toho, jestli přijmou teda jedno dítě nebo více dětí. Pak je to finanční podpora na potřeby dítěte a finanční podporu při převzetí dítěte. Nejenom finanční podporu mají pěstouni, ale mají po celou dobu, kdy mají svěřené dítě do péče, podporu takovou, jako kdyby tu profesionální podporu organizaci, tak aby v té pěstounské péči nezůstali sami. Většinou teda si zvolí teda organizaci, která je doprovází v té pěstounské péči. Zajišťuje jim teda nárok na pomoc, poradenství a podporu teda odborných pracovníků, protože děti, které většinou teda přichází do pěstounské péče, tak jsou to děti, které mají specifické potřeby, děti, které zažily nepěkné věci ve svých rodinách a tyto děti potřebují i odbornou pomoc a poradenství, takže tyto pěstouni se starají podporující organizace, které jim tady tento v podstatě servis zajišťují. Délka pěstounské péče může být různá, klidně i do úplné dospělosti a samostatnosti dítěte. Pěstounská péče trvá v podstatě zákonně do zletilosti dítěte, ale samozřejmě může trvat i díl z důvodu toho, když dítě teda, a to po té finanční stránce, když dítě teda studuje, tak i až do 26 let. Jinak samozřejmě pěstounská péče jako taková péče končí tím, že dítě dovrší 18 let. Ale nastávají případy, kdy se může teda dojít teda k dřívější ukončení pěstounské péče a to jak z důvodu toho, že rodiče teda si upraví své podmínky a pak se dítě vrací do své biologické rodiny a nebo teda prostě pěstounskou péči nemůžou z nějakých důvodů pěstouni vykonávat, tak pak teda na základě jejich teda návrhu soud rozhodne o tom, že se pěstounská péče ukončí. Pokud by měl někdo zájem o pěstounskou péči, může si podrobnosti zjistit několika různými způsoby. Zájemci o pěstounskou péči se můžou
ty informace o tom, jak se stát pěstounem a co je potřeba, jaké kroky pro to udělat, buď teda na webových stránkách města Otrokovice, anebo úplně podrobněji na stránkách webových Ministerstva práce a sociálních věcí, ale úplně nejlíp bude, když se zájemci o pěstounskou péči z našeho správního oboru teda obrátí přímo na mě, přijdou se na úřad a já jim všechno vysvětlím, jaké kroky je potřeba podniknout. Město Otrokovice navštívila vnučka Jana Antonína Bati, Dolores Baťová. S vedením radnice se sešla kvůli připravované odborné konferenci, která se má uskutečnit příští rok na jaře. A našla si čas i na krátký rozhovor. Dolores Baťovou přivítali na radnici představitelé Otrokovic a při následné schůzce všichni společně jednali o aktivním zapojení města do plánované akce. Bude příští rok slavnost 120 roků narozeninách Jana Bati. A chystáme celý ten program a chceme v tom dát ovšem Otrokovice taky, že? Aby jsme všichni měli takovou spolupráci u Hezké Hradiště, Otrokovice a Zlín. Dolores Baťová také velmi ocenila současnou podobu Otrokovic a také aktivitu zdejších obyvatel. Podívej se, co já můžu vám říct, že jestli by Jan Baťa byl živý, on by byl velice šťastný, protože ta spolupráce je strašně důležitá, aby z toho vyplynula velice pevná, krásná práce. Spolupráce to je to já to cítím jako strašně důležité, protože to je spousta těch ideí a když se to dá všechno dohromady a se to vypracuje, tak vždycky je to velice pozitivní a můžu aj říct, že kouzelní. Otrokovické koupaliště má od června jednu zajímavost navíc. Lidé, kteří si při odpočinku chtějí přečíst nějakou knihu, mají nyní možnost si ji zdarma půjčit přímo na koupališti. A to díky nové knihobudce. Půjčovna knih přímo na koupališti sice není ojedinělý nápad, ale Otrokovická knihovna se nechala inspirovat v zahraničí, kde podobné projekty fungují již řadu let. Tento projekt vlastně už existuje ve světě od roku 2009. První knihobudku postavil jistý Tud Ball v Americe na památku své matky vášnivé čtenářky a od té doby se vlastně knihobudky, někdy také nazývané sousedské knihovničky, rozšířily do Evropy a vlastně do celého světa. Knihobudky mají různou podobu. Ta naše vlastně vznikla ze starého vyřazeného kancelářského regálu, který vyzdobili vlastně žáci základní umělecké školy v Otrokovicích, čímž jim tímto děkujeme. A vlastně Městská knihovna Otrokovice se umístěním knihobudky na městské koupaliště rozhodla tak rozšířit vlastně své služby mimo svou budovu a výpůjční, čili otevírací dobu. A umožňuje tak vlastně četbu nejen Otrokovianům, ale například i lidem, kteří vlastně v našem městě tráví krátký čas dovolené nebo prázdnin. Jaký je režim knihobudky? Knihu z knihobudce si může vypůjčit vlastně každý zdarma, bez registrace, není stanovená žádná výpůjční lhůta, akorát prosíme čtenáře, aby pokud to bude v jejich silách, vlastně knihu vrátili zpátky. Konec školního roku je tady. Děti si převzali vysvědčení, ale ještě předtím se ve všech základních školách v Otrokovicích uskutečnily oslavy příchodu prázdnin. A my jsme byli samozřejmě u toho. Při závěrečných oslavách jsme se zeptali ředitelů škol na vzpomínky na uplynulý školní rok a věřte, nevěřte, všichni si jej chválili. Jaký byl ten školní rok? Byl náročný, jsme rádi, že končí, ale myslím si, že když bychom to vzali tak pospátku, takže nakonec byl skoro bezvadný. A myslím si, že doufám, že pro všechny naše žáky byl takový, jaký si ho představovali a že závěr bude pro všechny úspěšný. Těšíte se určitě na prázdniny, ale přesto to každoroční loučení? Samozřejmě, že se těšíme na prázdniny. Tady toto je jedna z našich tradičních akcí, které máme na závěr školního roku, kdy deváťáci připravují pro celou školu takový závěrečný program, kde se vlastně s naší školou loučí a myslím si, že to dojetí, které je vidět na dětech, je samozřejmě vidět i na učitelích, protože jedna celá generace 9 let s náma prožili a nejde na to jenom tak zapomenout. Samozřejmě tam byly plusy i minusy, ale když to člověk srovná, tak vlastně jsou bezvadní a přeju jim, aby jim všechno vycházelo. Jaký byl ten
letošní školní rok? Letošní školní rok byl úplně naprosto skvělý. Opět jsme začali v září, skončili v červnu, bylo to v jednom poklusu, ale myslím, že se nám spoustu věcí podařilo. Podařilo se uskutečnit opět ty tradiční školní akce, mezi kterými je třeba teďka to rozloučení deváťáků. Jinak nám dál šlape výuka matematiky podle pana profesora Hejného. No a celý školní rok se vlastně nesl v rámci projektu Přes překážky ke hvězdám, takže k tomu bylo cílené spoustou dalších školních i mimoškolních aktivit a teď jsme měli třeba minulý týden ukončení v rámci takové meziročníkové spolupráce, kdy ve skupinách děti chodili a opravdu prozkoumávali galaxie a myslím, že se jim toto skupinové vyučování hodně líbilo. Tak letošní rok byl pro nás, já si myslím, že úspěšný. Úspěšný v tom, že jsme zvládli projekt Edison, zvládli jsme projekt Erasmus+, kdy žáci vyjeli do několika zemí. Svým způsobem jsme nepochybně stabilizovali gymnázium na území Otrokovic a stáváme se pevnou součástí toho vzdělávání tady a myslím si, že i pověst školy se výrazně zlepšuje. Zájem o školu se zvýšil, bez problémů jsme naplnili oba ročníky, jak osmileté, tak čtyřleté studium, takže v dané chvíli si myslím, že může být spokojenost na naší straně. Nádherný, jako každý jiný školní rok, náročný, hektický, ale myslím si, že jsme velmi spokojení, protože se nám podařilo udělat spousta práce. Já jsem teď hodnotil celý školní rok a vlastně uvědomil jsem si, co všechno se nám podařilo, kromě vlastní výuky, kromě vlastní výchovy, také samozřejmě spousta zahraničních projektů, spousta aktivit, které naši žáci, na kterých se sami podíleli nebo které měli možnost uskutečňovat. Bylo to opravdu velice zajímavé a pěkné. Tak to byly děti školou povinné a my se nyní podíváme k seniorům. Pro ně město Otrokovice uspořádalo tradiční turnaj v petangu, kterého se zúčastnila družstva nejen z Otrokovic, ale i z okolních obcí. Dneska máme krásné počasí, jsme tady na základně domova děti a mládeže Sluníčko na Štěrkáči a máme zde petang o pohár místo starosty města Otrokovice. Přilí nám opět uhájící titul ze Žlutavy, máme zastoupení klasicky Kvítkovice, Baťov a Trávníky, nově jsme pozvali Oldřichovice a čekáme, zda dorazí tým z Bělova. Je to zajímavá akce, jsou to vlastně naši seniori, kteří vlastně dokazují tím, že umí žít aktivně, že se tady setkají, že kromě té soutěže je tady vlastně potom opékání špekáčku, takže si v klidu popovídáme, pořešíme, co koho trápí, co by to chtěl udělat lepší, takže vždycky tam bude nějaká diskuze, ale hlavně si užijeme pěkné počasí a je to o tom, že opravdu město podporuje jak seniory, tak ty mladé a hlavně o to setkávání, to není jenom o tom vlastně sedět někde za stolem, ale o tom být mezi lidmi. Zopakovat loňské vítězství se pokusili seniori ze Žlutavy, kteří se na Štěrkoviště dostavili v nejsilnější možné sestavě. Přijeli jste obhájit loňské vítězství, jak jste načasovali formu? No určitě dobře, protože vlastně jsme dovezli nový tým, ten loňský letos nemohl, ale my jim věříme, protože jsou všichni zdatní duchoci, takže já věřím, že obhájí určitě. Pohár odvezeme zase na Žlutavu. Přestože žlutavští seniori vítězný pohár nakonec neobhájili a první místo získali domácí z klubu důchodců v Kvítkovicích, akce se všem velmi zamlouvala. Já jsem ráda, že se sdružují, protože v podstatě konec konců lidi by se měli scházet, měli by se poznávat a měli by takovéto družstva dělat častěji nebo lépe řečeno soutěže i v jiných, nejenom petang, jsou různé hry. Takže si myslím, že čím více budeme scházet, tím líp pro nás, protože lidi se mají mít rádi. A nyní pro vás máme trochu sportu. Začněme u nejmladších fotbalistů. Ti se utkali při turnaji Continental Cup v areálu Viktorie Otrokovice. Soutěžili týmy také z prestižních prvoligových klubů a přijeli i hosté ze Slovenska. Mě strašně těší, že je to opravdu s mezinárodním dosahem. Jsou tady hráči ze Slovenska, jsou tady ze Severní Moravy, máme tady Fasta Zlín, který vlastně blahopřeji včerejšímu zisku v tom mezinárodním souboji se Slovanem, kdy vyhráli vlastně pohár. Já jsem rád, že tady máme, že máme podporu těch společností, tady těchto turnajů, podporu mládeže, přičem vlastně město taky toto podpořilo. Jsem rád, že vlastně dnešní mládež nesedí jenom u televize, že má tu chuť a entuziasmus změřit své síly s kamarády, soupeři a to je jenom dobře a toto patří vlastně k zdravému vývoji mladé generace. Je složité dneska sehnat
a vůbec přesvědčit malé děti k tomu, aby se dali ke sportu, ať už je to jakýkoliv sport? Tak samozřejmě je to složité. Musíme samozřejmě spolupracovat s rodičema, což někteří samozřejmě těžko chápou. Máme tady velkou konkurenci, Zlín, Slovácko, ty největší talenty nám samozřejmě odeberou, jo. A dneska bojujeme i nejenom s kvalitou, i s počtem hráčů, které můžou sportovat, jo. To je samozřejmě nabízí jakási spolupráce SK Baťov a Viktorka. Zatím k tomu nedošlo, ale do budoucna to bude jednoznačné. A nejde přitom jen o fotbal, ale o sportování dětí a mládeže jako takové. V posledních letech se naštěstí daří městu, například akci Zdravý pohyb do škol, i místním sportovním klubům získávat ke sportu stále více dětí. Tak sport, je důležité, aby vůbec sportovali, aby neseděli u počítačů a popřípadě neřešili jiné věci, ale všichni to očekávají, jaké jsou výsledky a my se snažíme v první fázi udělat prostředí, aby to bylo odpovídající, kvalita, hygiena, hrací plochy a myslím si, že to je to, co bychom těm rodičům mohli nabídnout, jo. Samozřejmě pravidelná soutěž, pravidelný trénink, jo. A bohužel jsou to i ty soboty, neděle a jak se stává to, že přes týden to máme plno hráčů a na víkend odjedou někam babičky a podobně a je to problém. Když byste vzpomněl na nějaké vaše odchovance, kteří se uplatnili ve svém oboru, teda má ve fotbale, v tom špičkovém fotbale, kteří by to byli? Tak v poslední době tam máme samozřejmě několik odchovanců, Dominik Siberský, to je toho času v Opavě, Bartolomeu, Robert ve Zlíně. Máme chlapce, prostě, kteří v mládežní kategorii ve Zlíně i ve Slovácku hrají jakousi úroveň. No, Trostenská liga a podobně. Od fotbalu nyní přejdeme k hokeji, ale vlastně jen tak napůl. Když totiž smícháte fotbal s hokejem, dostanete zajímavou akci, která se uskutečnila ve sportovním areálu Baťov. Tam se mezi sebou v benefičním zápase utkali zlínští hokejisté s domácími fotbalisty. Takže i letos, stejně jako v předchozích letech, letos je to už čtvrtý ročník, kdy se takhle potkávají hokejisti ze Zlína a fotbalisti z Otrokovic tady u nás v Otrokovicích na městském areálu, ve sportovním areálu Baťov. Letošní akci jsme trošku ozvláštnili tím, že jsme pozvali taky přípravky hokejové, aby se zahrali zase s přípravkama fotbalovýma, protože si myslíme, že vždycky ty mladé kluky víc motivuje ještě do toho sportu, když vidí ty svoje vzory v té akci k lepším výkonům, takže toto má být takový motivační jaký prvek i pro ty naše malé sportovce, aby se více zapálili pro tu hru. Sportovní areál Baťov má za sebou již řadu let činnosti a za tu dobu se tam uskutečnilo množství významných akcí a areál se stal i díky modernímu zázemí součástí sportovního života v Otrokovicích. Sám si, že velmi dobře, těch akcí tady opravdu celá řada, například včera tady byl vyvrcholení Zdravého pohybu do škol, obrovská akce, spousta dětí na obou hracích plochách, kde soutěžili a sportovali, takže myslím, že výborná akce a tato akce se taky stala již tradiční, takže jsme velice rádi, že areál je vytížený a můžou se tady konat různé sportovní akce ve různých věkových kategorií na různých úrovních. A poslední reportáží se přesuneme až do srpna. Na jeho konci totiž začíná legendární Barum Rally. V tomto týdnu se také uskutečnila úvodní tisková konference na zlínském magistrátu, kde organizátoři prozradili letošní novinky. V současné době stavíme ty rychlostní zkoušky, děláme ty časové sledy a to všechno k tomu musíme tedy projednat. Takže ty jednání po celé trati, když si uvědomíme, že to je minimálně 130 km rychlostní zkoušek, které se jedou dvakrát, tak je to dost velká práce řady tedy pořadatelů. Takže v současné době žijeme v tom, aby jsme to všechno měli povolené. My bychom chtěli udělat nebo chceme udělat nějakou novinku, přivést tady něco jiného. Myslím si, že jedna z novinek bude, že na té městské rychlostní zkoušce před tím v odpoledních hodinách budou zlínská kola, to znamená, bude to jízda pro veřejnost, budou možná na kolech,
nebudou mít žádný vklady, nic takového. Počítáme s tím, že by se v tu dobu, kdy ta městská rychlostní zkouška bude uzavřena, že by se to v nějakých těch vlnách těch sportovců a těch, kteří něco pro sebe dělají na těch kolech, takže by se projeli. A další věc, která tam přibývá nám zase tady nová rally, říkáme tomu Green Rally, to znamená, jsou to elektrické automobily, na elektriku tedy, jestli to říkám správně ten název, ale tyto auta pojedou až v té druhé části, pojedou jako jízdu pravidelnosti, protože zatím ty elektrická auta nemají všechny ty bezpečnostní prvky, které se vyžaduje na ty závody, ty rámy, speciální věci, volanty a to zabezpečení, které tedy tam je. To je jedna věc. No a takže můžeme jet, aby jsme s nima tyto auta představili na některých těch úsecích a hlavně tedy jako výstavní plochy, aby lidé se mohli s tímhle seznámit, co tady je. Možná, že to budou lidé, kteří pojedou tady z toho okolí, kteří takovýhle vozidla už mají. Je to dost náročná záležitost, protože musíme k tomu mít ty nabíjecí stanice, musíme tak, aby jsme tedy mohli fungovat. Určitě je budeme chtít zavést, a nebo máme přislíbený Luhačovice, že by tam mohlo být tedy na těch místech, kde ty pro automobily tabu mohly by být vystaveny, s tím, že tam bude provedena prohlídka těch lázní, případně nějaké ty procedury, ale to je všechno v nějakém konečném jednání a stanovování toho časového sledu. My je určitě uvidíme před radnicí na startovací rampě po dojezdu v sobotu historiku, to odstartují a pak dojezd jejich bude před dojezdem těch aut té Evropy, které bude tady opět zase na náměstí. Takže to je taková ta novinka v tom, řekl bych, v té zábavě. No a ty novinky, které budou někde považovány za malé, ale celkově se to nějakým způsobem předělává. Tady budeme mít už dodělaný nadjezd ve Zlíně, 14 dní před Barmery bude předaný, takže zase, aby jsme mohli tady předvést se té zlínské veřejnosti, takže bude vše tak, jak jsme klasicky potom jezdívali, bude to bez nějakých těch opatření dopravních a tak dále. V jaké fázi je stavba tratě? Trať je postavená, je daná pevně, a protože samozřejmě vše ten proces schvalovací je dlouhý, ten začíná v lednu a končí, protože musíme oslovit jak všechny obecní úřady, tak musíme oslovit i majitele a tak dále, takže to je všechno dost dlouhá záležitost. No a končí to až v těch obcích s rozšířenou působností, kde musí být vydáno to povolení. K tomu je dost složité dopravní značení, takže je práce spousty, nestěžujeme si, běháme kolem toho a věřím, že to bude všechno tak, jak tradičně zajištěné. V tuto chvíli ještě nemůžete prozradit kompletní trať, ale na čem budete stavět letošní Barunku? Letošní Barunku budeme samozřejmě stavět na těch rychlostních zkouškách, které jezdíváme tradičně a víme, že jsou kvalitní, vyhovují tomu i tomu předpisu o té nejvyšší rychlosti, takže ty tratě jsou asi známy, nechci je jmenovat, on za chvilku vyjde časový sled, až to tady bude jako konečný a pak se dovtipíte, kde to pojede. Budou tam dvě novinky na dvou rychlostních zkouškách. Věřím, že to bude obohacení zase, bude to v tom něco jiného, uvidíme, jak se nám to tady osvědčí. Máte už nějaké signály o sestavě startovního pole? Ty signály můžeme čerpat jedině z toho, co startuje v té Evropě. To znamená, od nás lidi, kteří jezdí po těch Evropách, tak už se těch jezdců ptají na jejich plány a tak dále. Zatím to vypadá, že by ta účast mohla být velice dobrá v té špičce, no a samozřejmě bude velice dobrá i v té juniorské části, kde jedou na dvoukolkách, ale jsou to mladí kluci, mladé holky, abych nebyl nespravedlivý,
kteří jedou s tím srdcem a s tím nasazením, takže kolikrát je to větší sport, nežli to, tak doporučuji všem, podívejte se na ty juniory, možná tam uvidíte nějaký ty Mikkelseny a tak, kteří nám vyrostou nahoru. Konec konců v loňském roce tady před radnici se slavil titul mistra Evropy v juniorech, takže myslím si, že bude na co se dívat. Když to vezmeme, že k tomu bude startovní pole té historické rally, která bude mít taky zhruba stovku vozidel, stovku jezdců, takže bude se na co dívat a to, co bude tady na té městské rychlostní zkoušce s tím, že tam pojedou ty Bugatky, které, říkáme to, nejede, ale je to velký unikát, který jezdí a takhle tolik aut, aby se této značky sešlo, tak v České republice nemá tady obdobu. Za mě asi poslední otázka, zázemí, servisní zázemí bude opět v Otrokovicích, Barumu, a jak jste spokojeni s tou lokalitou? Servisní zázemí bude v Otrokovicích, protože problém je tady zehnat nějakou lokalitu. Tady samozřejmě vznikly parkoviště u těch obchodních domů, ale ty obchodní domy víme, že bývají nabitý a těch lidí, když tady přibude, tak těžko bychom se tam vešli s tím servisním zázemím. Je to servisní zázemí, část máme na asfaltu a každý má část ještě trávy, že někomu se to líbí, někomu ne, ale většinou těch kvalitních jezdců, kteří tady byli, tak neřešili to, jestli mu doprovodák stojí na trávě nebo kde mu stojí a závodničku šroubuje na asfaltu. Ty o tom nemluvili, to spíš ti malí kluci někdy o tom mluví a já jsem říkal, jeli a vyhrávali, že? To je přesně, jak jsem vzpomněl Mikkelsena, tak to je přesně, že ten měl ty placi, na který v loňském roce ty jezdci říkali, no já tady mám polovinu trávy. A říkám, Mikkelsen to měl taky a závodil, nic kolem toho neřešil, ale vyhrával. Jo, takže to je to podstatné. Tak to bylo vše, děkuji za pozornost a nezapomeňte, že po dobu letních prázdnin televize Otrokovice vysílá reprízy všech pořadů, které letos natočila. Hezké léto!